Teta se ho pýtal, tati, čo urobíme, ty musí, něco se musí urobit, nechceš jít von, můžem ti nějak pomoct. On hovorí, Milane, prosím tě, ne, já tě zaprísahám, já tuto vlast v žádném případě neopustím. Já se budem hájit, já jsem čistý jako lilia. Ten proces byl tajný, bez svědků. Je to nebývalý precedens v právu, kdy při hrdelním procesu nevypočuli ani jedného svědka. Bál se generál Píka smrti? Ne, šel normálně jako člověk, který je odsouzený už na smrti. Oni mu to řekl u soudu, že snad bude popravený. Tak se choval normálně. Já jsem na něm neviděl ani žádný strach, nebo nějaký to. Velmi často na to myslím, že? Je to vzpomínka na poslední noc, kterou jsem strávil s otcem. Předěl popravou, kdy jsme se s ním loučili. Byly to skutečně nejstrašnější okamžiky v mém životě. Ty, na které nikdy nezapomenu. A ty naše poslední slova, kdy mě prosil, Milane, nemsti se, právě naopak, buď spravedlivý k lidem, snaž se odvrátit rozkol, snaž se o dorozumění a prosím tě, až přijde vhodná doba, očisti moje jméno a starej se o maminku. Normálně ho přivedli z té cely smrti, kde měl poslední přání, no a tady ten Karlo pověsil. Vy jste tady byl přímo u té popravy? U té popravy jsem nebyl, jo. Jako divácí, jo. Jako. Tak mi to nic nepřišlo, nebo jo. Prostě jsem to považoval za normální věc.